Vánoce se blíží a s nimi i několik tradičních zvyků. Jedním z nich je vánoční jarmark. My jsme se na jeden takový jeli podívat do Dubňan, kde jej pořádala základní škola. Vánoční jarmark má tady už dlouholetou tradici a pro návštěvníky jsou připravené vlastně takové tvůrčí dílničky, kde si děti můžou nějaký dárek sami vytvořit. Pak je tady spoustu výrobků, které vytvořili naše děti a paní vychovatelky, paní učitelky, které je možno si jako vánoční dárek zakoupit. Samozřejmě se můžete občerstvit v naší mini kavárničce, dát si vánoční svařák. No a takový hlavní hřeb toho dnešního odpoledne by mělo být vystoupení dětí tady k tomu vánočnímu jarmarku. Ach, princ, já mám smutné noc. Však si můžu neplat, slibuji, přijdu si pro tebe. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, kdo se mi blíží, řekni mi, kdo je ze mě krásnější. Má královno, má paní, před tvou krásou se celý svět slání, však nejkrásnější na zemi je Sněhurka. To se mi jako nápad dobrý zdá, a královna odměnu velikou mi dá, a vrahem já se nestanu dnes, a tebe na věky pohltí hustý tmavý les. Pěkně za sebou. Že bysme měli návštěvu snad. No to se zase budu stydět. Není tam nic horší vidět. Lepší, a něco mu jenom zdráždí. Odvodí ho jednou a navždy. Tak už klid hoši, co když od ní straší. Pojďme se tam podívat. Šmudlo, ty jsi nejmenší, podívej se do dveří. Dramatický kroužek si připravil pohádku Sněhurka a nakonec zaspíval sbor jak učitelů, tak žáků. My jsme ho pojali jako takovou příležitost prezentovat to, co naše děti dokážou vytvořit, ukázat to, co se třeba ve škole naučili. Takže je to tady taková tradice a myslím si, že je to fajn, že se rodiče přijdou podívat do školy i za jiným účelem, než si jenom vyslechnout, že děti zlobí, anebo si poslechnout, jaké mají známky. Co konkrétně je tvůj úkol tady? No tak my tady máme tady takovéto výrobky z pomerančů, ale nakonec to dopadlo tak, že se tady rozmáchla tato dílna perníčku, takže tady pomáháme s perníčkama. Dělám to rád a všichni tady jsou hodní a dobří a myslím si, že to tady je zábava. No. Tak můžeš nám říct, co tady dneska děláš? Dělám andělskou poštu. Co to znamená andělská pošta? Chodí sem děti a píšu si, co by si přáli k Vánocům. Díváš se i na ty věci, co by si přáli? Někdy, když se tak podívu. A jaké to jsou třeba věci? Panenky, písek a také hračky. Ona je to teda andělská pošta a ty teda jsi anděl, takže nevím, jestli můžeš taky napsat Ježíškovi, ale co by si ty třeba přála? Já bych si přála nějaký svetr. Děláme zvonečky, které vlastně si děti vytvoří sami. A dělá se to vlastně z papíru, které se slepí k sobě a potom se přidá provázek. Ano, baví mě to, protože můžu přispět něčemu, aby chudí lidé dostali peníze. A děláme to vlastně pro dobrou věc. Jak už nám zmiňoval žák Tomáš Gališ, peníze vydělané na jarmarku putují na dobrou věc. Na nadaci Krtek. Letošní jarmark na základní škole v Dubňanech byl velmi pestrý. Návštěvníci, kterých mimochodem byla plná škola, se mohli podívat na vystoupení, nakoupit si různé výrobky od perníčků, různých papírových výrobků, až po přáníčka a mafiny. Nakonec se všichni mohli občerstvit svařákem nebo kafíčkem v minikavárně.